Jsme zrovna na Strahově. Já už tam umím, já jsem dobrá. Tady jsem asi ani nikdy nebyla, abych viděla Strahov, strahovský stadion. Zahrajem si šipky, které neumím hrát. Co, tam se nedostaneme stejně. Předtím tady hrávala Sparta, když je rekonstruovala Letnou. To jsem třeba vůbec netušila, no, že jsou takhle dva stadiony u sebe, ale chtěla jsem se tady podívat na ten Strahov. Protože to vzadu je klasický stadion. Tady tohle je obrovská plocha, prostě kde se dělali Spartakiády. Jo, to vím, ale nikdy jsem tam nebyla. A teď bych vám ráda ukázala záchod. Tady se krásně trefili, ale tady jim to trošku nevyšlo. Toalety jsou různé, no. Že bych si zašla? Hej, Marťo, lajs, pojď radši pryč, nebo to do nás spadne, tyjo. Tak já jsem na největším stadionu světa. Ty vogo, já jsem se tady vždycky chtěla hrozně podívat a ono to bylo otevřené. Doufám, že nedostanu prdu do hlavy. A to je masakr, já jsem fakt nebyla na větším stadionu. No to jsem ani nemohla, když je to největší stadion na světě. No a zase na té kameře to nevynikne, ty brďo. Mazec. Oni to tu mají už tak jako rozčleněné, ale je to ohromné. No, co s tím barákem? No, že ten barák tady nebyl a nic tady nebylo, že jo? Tohle všechno, kde jsme, je plocha z toho stadionu. Ty brďo, to na té Spartakiádě ani cvičili. Neviděli, ne? Na ty, tady co cvičili. No ale to právě, jestli seděli úplně všude. Tak ani neviděli na ty cvičence a cvičenky. Tak a teď jsme u Petřínova. Ještě to přejdu a už to nepůjde vidět. A jsme na Petříně. Jsem tam strčila ten prst, ach bože. Tam jsme byli před chvílí a vypadá to jako kdyby to bylo daleko a přitom je to takový kousek a teď jdem tam. Krásný výhled. Ještě hezčí než na Strahově. Že? Jsme ve Smíchovně a já to mám zaostřené, ale asi jsem spocena. Jsme ušli asi tak 10 kilometrů, možná už, no, možná kecám, ale už to bude asi. A já jsem jediný člověk na světě, který si dá malé pivo a malinovku zároveň. To nejsi. Kecala jsem 8,65, není to 10, ale 10 kilometrů dáme, protože až přijedeme na Černák, tak tam ujdeme minimálně kilometr a půl, viď? Vidňunk! Doufám, že neřeknu nějakou blbost, ale myslím, že je to kurito. Kurito. Martin se bál, abych toho neměla málo, tak myslím, že se bát nemusel. On má burgříček. Tak dobrou chuť. Bručoulíne. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Jak jsi mi řekl? Jarulíne. Jarulíne? Jsem zvědavá, jaké budou ty omáčky. Jejo. To si nemůžete dát, protože to je na videu jenom. Za chviličku bude 9 ráno, já jsem se probudila asi před hodinou a říkala jsem si, že vám tady po delší době ukážu svou snídani. Tak začneme klasikou a to je zelený čaj s citronem a medem. Doufám, že dnes tady nic nevyliju, nevysypu, to už se povedlo, bohužel. Ale dnes to bude určitě dobrý, já tomu věřím. Dále taky klasika, rozpustné kafe, už jsem se teďka zarazila, že už to vylívám. Rozpustné kafe s mlékem, cukr si do kafe nikdy nedávám a piju akorát ty kapsle Dolce Gusto, tak
tam asi nějaký cukr je, ale jinak si cukr do kafe nikdy nedávám. No a dneska mám docela hlad, takže jsem si udělala chleba s margarínem a šunkou, sýrem, dala jsem na to papriku. Okurku jsem tam radši nedávala, protože to by mi tady spadlo. Tak to budu radši přikusovat, ono mi to padá někdy, samozřejmě i když jim. To jsem prostě já. Jo, můžete porovnat talíř s mojí hlavou. Není ten talíř velký, není to ten klasický talíř, je to takový ten menší talíř. Jo? Ale vy nevíte, jakou mám hlavu, to už jsem říkala. No, já nechci ukazovat to jídlo, které jím za celý den a má to několik důvodů. Za prvé by to bylo pracné, za druhé nechci, aby to někdo podle mě kopíroval, což by se asi nestalo, ale tak pro jistotu, že jo. A dále nechci, aby do toho někdo kafral, i když mi to je jedno, co si myslí ostatní, a už jsem si i řekla, že nebudu dávat prostor takovým těm rejpačům, těm, co mě nerespektujou, mluví se mnou jako z nesvéprávnu, tak tady ty lidi už blokuju. Ale prostě jako proč, že jo? Já vím, že když ukážete, co sníte za celý den, tak se vždycky najde někdo, kdo to zkritizuje, ale vždycky. To samozřejmě u všeho, všude, ve všem, cokoliv uděláme, tak se najde někdo, kdo to zkritizuje, ale tady tohle je úplně jako červený hadr na bíka, když ukážete, co sníte za celý den. Alespoň u mě, protože prostě nevím, proč ke mně si někteří lidi dovolujou to, co si dovolujou. Z těchto důvodů jsem se rozhodla, že budu ukazovat jenom některá jídla, ale teď jsem, myslím, dlouho nic neukázala. No a potom to si dám na 99,9% určitě. Buď tohle, nebo tohle. Rybitku jsem měla včera po snídani, takže to možná vyhraje Twix, ale uvidíme, na co budu mít větší chuť. No, taky by se mohlo stát, že je s ním obě dvě, jo, ale spíš s ním jenom jednu. No a to je všechno. To je moje snídaně. Pár výjimek ale možná udělám. Říkala jsem si, že bych natočila samostatné video, kdy bych se celý den přejídala a dokumentovala to a měřila si cukr v krvi. To stejné jsem si říkala, že bych mohla udělat i na Instagramu do storíček a šlo by o to měření toho cukru, protože já jsem si to změřila jenom párkrát a chtěla jsem vidět, jak se to projevuje v průběhu celého toho dne a po jakých jídlech to vystřelí více, po jakých méně a jestli to mám teda v pohodě. Takže tak to možná udělám nějaké ty výjimky, ale jinak to nechci ukazovat, co jim za celý den. A navíc jim i po každé jinak, to teda bych musela fakt natáčet, já nevím, celý měsíc pořád, aby jako z toho měl někdo nějaký obrázek, protože fakt to docela měním. Ještě než si půjdu užít snídani, tak jsem chtěla dodat, že teprve asi poslední 3 dny nemám tak velké chutě na jídlo. Já mám pocit, že poslední 2 týdny, možná i 3 týdny, jsem měla větší hlad, ale vyloženě bych řekla, že to tělo si říkalo o víc jídla, že to nebylo jenom o tom mlsání, i když nějaký záchvatek taky byl. Teď zrovna v neděli se mi stalo, že jsem prostě měla hrozné chutě a nevím, asi jsem chtěla zajíst něco, takže bych to i jako definovala jako záchvat a koupila jsem si popcorn, chipsy a jela jsem. Ale pravda, že jsem si koupila třeba 4 věci, jo, a dřív jsem si byla schopna koupit 10 různých blbostí. V tomto kontextu určitě můžu říct blbostí, jinak si myslím, že bychom se neměli ničeho bát, ani Twixky, ani Tribitky, ani chipsů. Za mě jde hlavně o množství. Pokud se tím budeme nezřízeně přejídat, tak jsou to blbosti. Pokud to budeme konzumovat s nějakým rozumem, tak je to super. Chápu, že ne všichni chtějí mít ve svém životě čokoládu, chipsy a podobně, ale podle mě je tam mít můžeme a není to žádný větší problém, možná to není žádný problém, nejsem žádná lékařka, výživová poradkyně a podobně.
ale já se toho rozhodně vzdávat nechci. Každopádně jsem chtěla říct, že teď jsem teda měla nějaký ten záchvatek v tu neděli, tuším. Je ale pozitivní, že jsem si toho nekoupila tolik, kolik jsem si toho běžně kupovala dříve. Teď to byly jedny chipsy, dva popcorny a jedny kyselé bonbonky. Já jsem si to užila, byla jsem spokojená, špatně mi vůbec nebylo. To mi snad nikdy nebylo po záchvatech, přejídání. Tohle definuju jako záchvat, protože vím, že to bylo propojené s tou psychikou. Jakmile třeba mlsám a vím, že mám jenom chuť a nemám tam nějaké takové stresy nebo že bych něco zajídala, tak to tak ani nedefinuju. Ale zase pořád jsem se nedostala k tomu, abych si to nějak odborněji nastudovala, takže nevím. Ale prostě jsem se hodně přejedla blbostma, v tomto kontextu blbostma. A vím, že tam byla i nějaká ta psychika v tom a že to prostě nebylo jenom o takovém tom mlsání a o tom, že jsem se přejedla, protože jsem byla někde na oslavě a něco jsem tam prostě uzobla. Konkrétně toto přejedení s tím asi nesouvisí, ale chtěla jsem říct, že jsem teď opravdu měla období, kdy jsem měla větší hlad, možná i větší chutě, ale i větší hlad a jsem přesvědčena, že to tělo si říkalo o více jídla, protože jsem si říkala, ty brďo, ale já mám fakt hlad, to není možné a pořád bych něco jedla. No a teď teprve ty 3 dny, 4 dny, možná, že už 5 dní a ten záchvat přišel až jako tady v tom novém období, tak mám pocit, že už to tak není a že už je to zase srovnané. Tak nevím, co to bylo, ale bylo to šílené. Už delší dobu to tělo poslouchám a když cítím, že mám hlad, tak prostě jim víc, i když nehubnu, přibírám. A ano, jsou v tom i ty záchvaty, které jsou třeba spojené s tou psychikou. Ale svým způsobem to taky poslouchám a taky mě to uklidní. Já už jsem to taky říkala mockrát, že jsem tomu jídlu vděčná, že mě uklidňuje a že nemám už dávno žádné výčitky. Ale uvědomuji si, že tento vztah k jídlu není ideální. Je to ale určitě tisíckrát lepší, než si to vyčítat a propadat pak do takového toho kolečka těch výčitek a toho, že se pak týráme a jsme na sebe zlí. Takže já jsem na sebe hodná, já jsem ráda, že mě to jídlo uklidňuje, jenom se snažím přijít i na další věci, které mě budou uklidňovat a určitě mi nevadí, když mě bude jídlo uklidňovat celý život, ale chci to ještě trošičku zmírnit. I tak jsem ráda, že teď už ty záchvaty nebo emoční jedení nemám tak často, jako jsem mívala, a taky to není v tak extrémní míře, že opravdu s ním jeden balíček chipsů, dva balíčky popcornu a jedny bonbony. No, možná to zní pro někoho úplně šíleně, ale tohle je fakt jako čtvrtina toho, co jsem třeba dřív byla schopna sníst. Nechci kecat, ale i kdyby to byla polovina, tak jako to určitě. A já jsem za to hrozně ráda, že prostě už to není většinou v takové extrémní míře. No a teďka, kdyby to vydrželo, kdyby to tělíčko si teď neříkalo tolik jídla a nemělo takové chutě, tak by možná mohla i ta váha zase jít dolů. A mně to přijde právě úžasné, že my nemusíme hubnout furt, prostě tam jde o to, aby jsme neměli ty výkyvy. Já si myslím, že to je to nejdůležitější. Pokud výkyvy máte, tak si to zase nevyčítejte, jo. A třeba k tomu dojdete jednou, že nebudete mít ty výkyvy, ale já jsem třeba u sebe hrozně šťastná jsem, že jsem fakt stabilní, že tu váhu držím, že ty výkyvy mám fakt jako 2 kila nahoru a to ještě v rámci třeba 2, 3 týdnů, kdy se nedá mluvit ani o výkyvu, to je opravdu jako třeba voda, ale nejedu, že bych jela 10 nahoru, 10 dolů, dřív jo, ale teď třeba co točím ty deníčky, tak jsem stabilní s tou váhou a to je úplně perfektní a o to mi jde a i kdybych nehubla celý rok, tak další rok můžu zubnout 5 kilo za ten rok, jo, a
Jde o to, abych si váhu držela a ideálně šla pomalinku dolů, což se mi zatím daří a věřím, že se mi to bude dařit dál a je to jenom proto, že se snažím srovnat psychicky a že se snažím mít ráda a být na sebe hodná. A to je všechno. Takže dneska bude trivitka nebo Twix. Teďka jsem to tak trošku zahrála na to video, už to není tak, že bych jako... Trivitka, Twix! A že bych žila jenom tím jídlem. Zrovna jsme to teďka řešili s mou kamarádkou po hlasovkách na Instagramu, že vlastně jako nemyslíme na to jídlo od rána do večera a ti, kdo mají opravdu jako obrovský problém s jídlem, a je to úplně jedno, jestli je to mentální anorexie, nebo jsou to záchvaty přejídání, nebo cokoliv jiného, tak ti lidi většinou myslí neustále na to jídlo. A já mám taky někdy ty období nebo chvíle, ale je tolik dní, kdy to jídlo je úplně někde jinde, na já nevím kolikáté koleji a jsou pro mě mnohem důležitější věci. A to je ta známka toho, že s tím jídlem nemám takový problém, abych to nezvládla sama. Já tomu věřím, protože dřív to bylo mnohem horší, i když si myslím, že taky to nikdy nebylo úplně v nějakém brutálním extrému, ale teď... Nevím, prostě myslím si, že mám víc dní, kdy na to jídlo nemyslím, kdy pro mě není tím středobodem vesmíru. Ale zároveň mám jídlo ráda a užívám si ho, to je podle mě v pořádku, ale fakt není ten středobod toho vesmíru. Tak jsem totálně vyplusla, protože jsem byla na procházce teďka a je asi 7:30 a já jsem šla 2 hodiny proti slunci, blázen. Martin mě tady natáčel, ale ono se to nenatočilo, tak už ho nechci obtěžovat, protože on taky papá zmrzlinku. A říkala jsem si, že asi budu chodit v noci nebo co, protože ráno mi to nějak nejde, nebo dopoledne, to se mi nedaří se vykopat, dopoledne už bude vlastně vedro. A nebo nebudu chodit proti slunku, to je taky dobrý nápad, viď, Martulín? No, tak já už radši končím, protože jsem úplně vyřízená. Tohle bude na YouTube, tak to jsem asi nikdy neměla takhle ráno, no. Pro mě je ráno, kolik je hodin? 10:30. Takže pro mě ráno, budu mít špinavou čočku, no já ji mám špinavou, ale já to tam dám. A nebo ji zase vyčistím v přímém přenosu, jo? A nebo ne. To je vlastně rozmazaná čočka, je takový filtr vlastně, že ti to jako... Takže vidíte, tak to je dobrý, jo, takže já nemusím používat filtry, já mám rozmazanou čočku. No tak to jsem asi nikdy nezažila, že bych si dávala kafičko ráno v uvozovkách na náplavce. Bomba. Bombička! Ale asi jo, asi už mám čistou čočku, tak už jdeme z kafíčka a jdeme někam na obídek. To je pohodička, to je život tohleto. No, ale já jsem teďka moc netočila, mě se moc nechtělo, jinak jsem byla i na nějakých procházkách zase u cest všude, jo, v žádné přírodě, takže ono to zase taková sláva nebyla. Ale nějak se mi nechtělo natáčet, no a dneska jsem si říkala, že když se něco děje, tak... že zase něco natočím, ukážu Pražský hrad. A já to nikdy neumím zamířit, jo, tam je. Akorát, že ono už to začíná být nuda, že jo, jak teďka furt chodím po tom centru té Prahy, tak už to vlastně není nic zajímavého, když natáčím jenom tu Prahu. No nevadí, aspoň něco. Tak jo, to bude zatím všechno. Já potom ukážu, co máme dobrého aspoň a už nebudu prudit s natáčením. Ale doufám, že tě to pak bude bavit, až se budeš dívat na deníček. Protože to tak vždycky, když s někým jsem, tak ho to potom baví, že to vidí jako a vzpomíná na to, jaké to bylo. Protože já to tak taky mám, že to mám jako deníčky a že prostě vždycky vidím, jak jsem se cítila, kde jsem byla, jak to bylo fajn a tak. Takže to je vlastně vzpomínka i pro tebe. Jo? Tak super. Takže já už ale stejně končím. Já budu jíst teďka něco, co jsem ještě nikdy nejedla. Jmenuje. Poké co? Poké bowl, jako poké miska. Poké... Počkej, jak se řekne miska? Bowl. Bo, i b jako... B, o, bowl. Bowl, jo! Takže bowling. Já jdu jíst bowling. Hustý. No jenom teda nevím, jak to zvládnu těma hulukama, no. Tak.
Tak jo, tak já jdu na to. Doufám, že mám čistou čočku, tak teď už natáčím. Takže v jednom deníčku jsem seděla s Martinem tam naproti Bagetterie Boulevard, tam nahoře, jak tam je vidět takový pán v zeleném. Já ho přiblížím, jo. Tady tenhle pán, jak tam sedí, tak tam jsme přesně seděli s Martinem. A teď jsem přímo naproti. Vůbec jsem netušila, že to existuje. Jsou to tady nějaké knedlíčky. Jak se to tu jmenuje, ten podnik? Knedlín. Knedlín? No tak mě tady Noemi vzala do takového hustého podniku a já jdu poprvé v životě zkusit tady takový knedlíček. Mně se zapíná normálně blesk nebo světlo. To se dřív nedělalo, to je zajímavé. Já mám Kinder, myslím, že jo? A ty máš karamelový? Karamel s ořechy, hustý, takže jsem na to hrozně zvědavá. Věděla, že něco takového existuje, tak jdem na to. Tak ahoj. To je dobré pozadí. Tak to vypadá, kdybychom byli v přírodě, ale vůbec to tak není. Jsme tady na kopečku. A jsme tady, tak já se zvednu, jo? To bude horší. Jsme tady seděli takhle na fajném kopečku. A? Přitom za mnou by měly být vidět možná ty oči, které jsem ukazovala už jednou. Nebo to tam není vidět? Ne, není, já jsem... Nemám špinavý zadek? Ne. Oči jsou tam někde, jo, už je vidím. Trošku tam jsou vidět. Tak my tady jdeme ještě za další kamarádkou. My jsme taková insta rodina. Se furt vídáme s lidma z Instače, že jo? Nebo já teda. No a to je přesně ono, vidíš, že tam plácnu nějakou blbost prostě, protože prostě nevím. Ale to nevadí, dám to tam. Jo, letadlo. Letí? Je tam. Je tam. A to není? No. Zas. Ono je větší, než vypadá. Tyjo. Hustý. Je pondělí těsně po druhé odpoledne a já se teprve dostávám ke svému závěrečnému monologu, ale určitě můžete jásat vy, kdo máte rádi moje videa u zdi, protože dnes toho mám docela hodně na srdci, akorát to tady natáčím už asi po 20. ten začátek, takže já už na to kašlu, já to nebudu nijak zastavovat, stříhat, kašlu na to, protože já to tady jinak budu natáčet ještě další 2 hodiny, protože vždycky něco pokazím, zopakuju nějaké slovíčko, ale musím se učit neperfekcionismu. Já jsem se včera už nedostala k tomu stříhání videa, protože jsem byla celý den venku a večer už se mi vůbec nechtělo. A tak jsem to teprve dneska předpřipravila a tím pádem nevím, jestli to video vyjde ještě dnes. Snad jo, ale uvidíme. A teď nevím, čím začít. Já bych to chtěla říct hodně a nebudu to zastavovat, nebudu. Takže první věc, dneska jsem vážila 99,7, trošku jsem si myslela, že ta váha už jako skočí o kousek dolů, tak se to nestalo, tak uvidíme, jak to bude dál. O víkendu jsem si docela užívala. Myslím, že jsem něco i natočila ze včerejška. Ještě jsme vlastně byli v sobotu na návštěvě a tam jsme měli buřty, takže opekali jsme. No a včera večer, když jsem přišla domů, tak jsem tady měla čipsíčky, popcorníček, takže jsem si taky dala. A teď bych asi, co bych asi řekla teďka, jo? Takže já to nebudu... Já to tam nechám. Já to nechám a já to nebudu ani stříhat, protože mě to prostě sere s prominutím, jo, že se někdy fakt u toho zasekám. Někdy je to úplně super, hlavně teda venku, jo, tam maximálně natáčím na podruhé, jo, když jsem s někým, tak to jedu na poprvé. To já nevím, co se děje, jako, ale je to úplně v pohodě, ale když jsem sama venku, tak ano, stane se, že něco nějak jako podělám, tak si to vypnu, zapnu to ještě jednou, ale tady u té zdi už to začíná být někdy prokleté, takže Jedeme. Já jsem chtěla dneska trošičku mluvit o jednom videu, které jsem viděla. A mě to úplně dostalo, protože vlastně v tom videu je přesně to, co říkám já, nebo jako koresponduje to s tím.
a já nemám žádné odborné vzdělání ve výživě, hubnutí a podobně a říkám v podstatě to stejné, co říká odborník, který se tomu věnuje 30 let a je to Petr Havlíček. Chci teda říct jednu věc a to je ta, že to, že je někdo odborník, tak to pro mě neznamená, že má automaticky pravdu, že má patent na pravdu, protože tak to prostě není. A to jsem si ověřila u své diplomové práce, když jsem se jí fakt intenzivně věnovala mnoho měsíců. A například jeden uznávaný odborník na šikanu, český odborník na šikanu, možná nejuznávanější, ano, to je moje ostravština. Ne, já nepocházím z Ostravy, ale z Vítkova, to je 60 kilometrů, no už jsem chtěla říct 30, protože to je jako zase z Opavy, jo, tohle jsou moje myšlenkové pochody, já jsem řekla, že to nebudu vypínat, takže to dneska bude brutální, ale já to tady, já to tam dám prostě. Takže. Já jsem řekla, že to nebudu vypínat, nebudu to vypínat, budu tam nechávat ty mezery, nebudu to stříhat. Tak co jsem to chtěla říct, teď jsem se úplně ztratila. To jsem zvědavá, jestli na tohle bude někdo koukat. Já to aspoň otestuju a uvidím potom v těch analytikách těch videí, jestli v té chvíli, jak jsem přestala mluvit, tak odešli nějací diváci. Aspoň to uvidím, jak to funguje. Venku prší. Mhm. Co jsem to říkala o tom Havlíčkovi? O těch odbornících jsem mluvila, ano. Jeden z nejuznávanějších, možná nejuznávanější odborník na šikanu, jo, tak mě já jsem řekla, že to tam dám dobře. Já vám ukážu, jak to prostě vypadá, jo. Jsem chtěla říct skutečně, pak neskutečně. Ano, tohle se někdy stává. Doláje. Tohle jste na YouTube neviděli. Nikdy. Já vám říkám, že tohle jste nikdy neviděli. Já už jsem prostě ve stresu. Já už jsem se úplně jako vystresovala tady. A teď už to prostě nejde. Štvaly mě některé věci. Prostě mě některé věci neskutečně vytáčely při tom psaní té diplomky. A říkala jsem si, ježiš, jak tohle může říct, teď to není vůbec pravda, protože jsem třeba zažila nějaké ty věci a mám tu osobní zkušenost. Mimochodem, ten výzkum se zakládá i na těch osobních zkušenostech, těch lidí, kterých se to týká. A taková věc jako šikana nejde popsat bez toho, aniž byste vzali ty, kterých se to týká a prostě s nima o tom mluvili. To prostě nevyzkoumáte tak, že se na to díváte někde z dálky. Vy nevíte, co se odehrává v těch lidech, jak to prožívají a podobně. A i když se jich na to zeptáte, tak nemáte jistotu, že vám budou říkat pravdu nebo že své pocity budou chápat správně a já nevím co, jo? To je úplně jedno. Ale jde o to, že opravdu jsem se přesvědčila o tom, že na tu problematiku existuje více úhlů pohledu, každý na to kouká z jiné perspektivy. Není to tak, že by se všichni odborníci zhodovali. A taky se ty věci různě proměňují, přichází se na různá nová fakta. Otázka, jestli jsou to fakta, že jo? Protože potom se třeba ukáže, že to nebyly fakta, jo? Ale prostě opravdu jsem viděla, jak jako nejuznávanější odborník na šikanu s jednou velmi slavnou teorií může vlastně páchat i škodu, podle mě. A jsem o tom fakt bytostně přesvědčena. A určitě nejsem sama, protože jsem využívala v té diplomce i pohled jiných vědců a vědkyň. No, takže tím jsem jenom chtěla říct, strašně dlouze, já vím, ale prostě dneska jedeme takhle nestříhačku, nezastavovačku, ale chtěla jsem říct, že odborník, odbornice není pro mě bůh, bohyně. Prostě není. Já jako si říkám, jo, dává to smysl a věnuje se tomu třeba Petr Havlíček 30 let, tak jako mu věřím, ale mám tam furt takové to, že to může být všechno i jinak, ale
Viděla jsem jedno video, kde říká věci, které dávají smysl. Opravdu to koresponduje s tím, co se snažím říkat já. A zároveň vím, že ten člověk se tomu věnuje 30 let, tak jako ta důvěra je tam samozřejmě větší, než kdyby o tom mluvil někdo, kdo se tím vůbec nezabývá. Ale kdyby jako říkal něco, s čím já bytostně nesouhlasím a co mi přijde jako hloupost, tak i kdybych věděla, že se tomu věnuje těch 30 let, tak by mě to prostě nepřesvědčovalo, jo. Ale prostě jenom jsem chtěla říct, že to není tak, že bych slepě přijímala názory ostatních. Myslím si, že bychom si měli všechno ověřovat. Na druhou stranu my nemáme třeba šanci se v některých tématech hrabat tak dlouho, a i když se hrabeme celý život, tak se může pak ukázat, že jsme se celý život mýlili. Prostě to beru tak, že nikdo nemá patent na pravdu. Prostě my nemůžeme vědět. Ale přesto teda tento rozhovor nebo YouTube video bylo hodně zajímavé a určitě sem dám odkaz a bylo to o jojo efektech. A fakt hrozně zajímavý a mě to úplně hladilo po duši, protože takových názorů jsem neslyšela moc a já tady jsem jako ten bizár, jako někdo, kdo říká úplné blbosti pro některé. Já vím, že ne pro všechny, jo, ale to, co se tady dělo na tom YouTube, to bylo šílené. Určitě jste to někteří zaznamenali. A já jsem pro ně byla asi naprostý debil, který jako vůbec neví, o čem mluví. A teďka prostě slyším, že to říká i někdo, kdo je v tom vzdělaný, kdo se tomu věnuje 30 let, kdo se hrabe v těch výzkumech. A to bylo opravdu úžasné to vidět, protože si myslím, že přesně tento přístup, když se jako rozšíří, a já věřím, že jo, tak nám může hrozně pomoct. A myslím i v tom hubnutí a nejenom v něm. No a já teda tady dám ten odkaz, ale chtěla jsem říct jenom pár věcí k tomu. V podstatě to bylo o tom, že rychlé hubnutí je ta největší blbost, kterou můžete udělat. On negeneralizuje, jo? On říká, že opravdu ten lidský organismus není u všech stejný, ale může se třeba i stát, že no, nevypínám to. Jo, teď už bych to prostě vypla, protože už mi tam najede nějaké slovíčko a už prostě nevím, co mám říct, nebo jak to vyjádřit v té chvíli. Prostě výbuch v hlavě, jo, jako je to děs. Ale já vám tady dám odkaz na živé vysílání, které bylo naposledy, jo, já tady budu aspoň takhle jako uklidňovat s tím, že si budu hrát s těma vlasama. Já vám tady dám odkaz na živé vysílání, které si myslím, že se mi povedlo, kde právě mě nenapadal ten vlastní mozek a byla jsem celkem v pohodě a nebyly tam žádné nějaké blackouty, záseky a bylo to úplně super. Takže kdybyste chtěli, tak se určitě podívejte. Mám to na Instagramu a uvidíte to teda pod videem, ten odkaz. No a musíme to vyzkoušet. Jestli to stejně pouštíte k nějakému cvičení a tak, tak je to jedno, ne? Tak nemusím být výstižná. Mě prostě ten mozek vypl. On teďka nemyslí na nic, vlastně on tady není vůbec. Tohle je bizár, jo? Já vám dám bizár, jo. Tohle je bizár, já vám ukážu bizár. Teďka mluvím jenom k těm pár debilům, jako to se nedá fakt nějak jinak říct, jo. A to je prostě, to mi na tom došlo ještě mnohem víc, jo. Jakože třeba ten Petr Havlíček zase v jiném videu, teď nevím, jestli tady budu dávat ještě ten další odkaz, ať už toho není moc, tak on tam právě říká, že ten, kdo chce zhubnout rychle a chce to mít jednoduché a chce hned ty výsledky, tak ten člověk si nevěří, protože potřebuje právě nějaké rychlé výsledky a nemá tu sebe důvěru na to, aby se věnoval té věci dlouhodobě, aby si pomalu, ale jistě šel za tím cílem. A vlastně teďka mě naběhnou všichni ti lidi, kteří jsou vám schopni říct, že když se chce, tak to jde a já jsem zhubla 5 kilo za týden nebo 5 kilo za měsíc, to je úplně jedno a ty ne, ty prostě nezvedneš tu prdel, ty jsi líná a ty se jenom vymlouváš. Tady ti lidi jsou debilové, jenom
debilové, nic víc. Takže vůbec neposlouchejte. Prostě kreténi, já to nemůžu jako jinak říct, teď se vytáčím, jak na to myslím, ale prostě to jsem se vytáčela i dřív, jo. Ale když to ještě slyšíte jako od toho odborníka, který prostě vám to tam rozebere a jako říká, že to není tak jednoduché a že ti lidi třeba kolikrát opravdu jí málo a nehubnou, nebo přibírají teoreticky, protože si tak snížili ten metabolismus, že jim stačí jíst tak, jak třeba jedli dřív a byli v pohodě, ale teď už přibírají. A on právě mluví o tom, že nikdo nemůže slibovat nikomu, že zhubne bez jojo efektu, že zhubne natrvalo. Právě tam uvádí to, že většina lidí přibere třeba do 2 let 30% toho, co zhubli, a velká část lidí se vrátí na to stejné, kde byli, a přihodí právě ještě něco navíc, zvlášť když jedou třeba různé půsty nebo různé rychlé hubnutí. A on, jak jsem říkala, negeneralizuje, jo? On říká, že ano, i člověk, kterému sáhneme na ten příjem hodně, tak třeba nemá takovou dobrou adaptaci na ten hlad a tím pádem se to podaří a je to v pohodě, ale že je spoustu lidí, kteří se prostě adaptují na ten snížený příjem a tím pádem potom mají problém, protože to hubnutí prostě nejde a můžou si opravdu poškodit ten metabolismus. A právě přesně uvádí to, že tam je tolik faktorů, jestli budete hubnout, nebudete, nebo jestli budete přibírat, a mluví o psychice, o stresu, právě o té adaptaci toho organismu, a jako není to prdel, tak jak říká, není to prdel, není to nic jednoduchého, a takoví ti, kteří vám řeknou, když se chce, tak to jde, tak to jsou, no už jsem chtěla říct ještě mnohem zprostší slovo. A vlastně on i kritizuje ty odborníky vlastně, kteří to s těma lidma nekomunikují a kteří právě podezírají ty lidi, že akorát nedodržují to, co mají. A on říká, není to tak vždycky, někteří třeba fakt ne, ale že je spoustu takových lidí, kteří to dodržují a stejně se to nedaří, jo. A já jsem chtěla říct jednu takovou krásnou právě věc. On říkal, že četl něco od nějakého osvíceného německého odborníka, že si nepamatuje teď to jméno, a ten vlastně psal, že zdravé a udržitelné je hubnout 5 kilo ročně. A já jsem se musela smát, protože když jsem dneska stříhala tady tohle video, tak já jsem tam řekla, no třeba nějaký rok nezhubnu nic a nějaký rok třeba zhubnu za ten rok 5 kilo. A to já jsem v té chvíli, když jsem to říkala, tak jsem ještě ani neslyšela tady to video. Ono možná ještě ani nebylo veřejné na YouTube, možná ho ještě ani nevydali v ten den, kdy já jsem tohleto natáčela, no to je prostě prča. Já jsem teda to měla tak, že jsem si říkala, že ideální je hubnout tak těch 10 kilo ročně. Tohle bylo takové moje přesvědčení. Samozřejmě jsem nevěděla, jestli je to pravda nebo není, ale pocitově jsem si říkala, tak těch 10 kilo ročně je fajn. A myslela jsem si, že třeba těch 10 kilo ročně dám. Teď už si myslím, že 10 kilo za rok teda fakt nedám. Alespoň ne tento rok. Ale prostě byla to prčano, že jsem tady tohleto řekla, pak jsem to viděla v tom videu, no. Takže já vám tady určitě dám to video, já už to tady nebudu okecávat, protože je to strašně zmatené i tím, jak jsem se rozhodla, že to teda dám na jeden zátah a nebudu to stříhat a tak, ale chtěla jsem k tomu něco říct a teď přemýšlím, jestli ještě něco zásadního z toho, co jsem slyšela v tom videu, ale rozhodně se na to podívejte. Každopádně znova jsem chtěla zopakovat, neposlouchejte nikoho, kdo vám říká, že jste líní, že byste měli jíst míň, že byste se měli víc hýbat a podobně. Jsou to debilové, prostě jenom debilové, nic jiného, kteří prostě soudí podle sebe nebo sami nejsou se sebou nějak spokojení, nevím prostě, ale každý z nás to má jinak a opravdu, já jsem tak šťastná, děcka, já vám musím říct, že jsem tak šťastná, že jsem nikdy nedržela nějaké diety. Jediná moje nějaká opravdu jako velká restrikce byla v 15 letech, kdy jsem po 5. hodině nic nejedla, ale přitom jsem teda jako jedla fakt hodně, 5 jídel jsem snědla, ale po 5. hodině jsem asi 2 měsíce nebo jak dlouho nic nejedla, ale jinak jsem vždycky jedla všechno. Ano, nějaké restrikce byly, jakože jsem se trošičku v tom jídle hlídala, ale vždycky
jsem si dávala ty tribitky, vždycky jsem si dávala ty chipsy, vždycky jsem si dávala ty mekáče. Vždycky si myslím, že jsem jedla dost. Já jsem teda kalorie počítala možná fakt pár měsíců za celý svůj život, jo. Kdysi dávno, to už je prostě třeba 10 let, to jsem mívala období, kdy jsem ty kalorie počítala, ale i podle toho jsem vždycky jedla dostatečně, neškrtila jsem ten příjem tolik. A myslím si, že to nedělám ani dnes. A já jsem tak za to šťastná, protože díky tomu věřím, že jsem si ten svůj metabolismus nepoškodila, že to moje tělo prostě neničím takovým způsobem. Jasně, mám nějaké přejídačky, tak jako to asi není pro to tělo dobrý, není to ideální, ale myslím si, že moje tělo se nestresuje tím, že nedostane najíst. A proto si taky myslím, že to moje přibírání není raketové, jo? Že jak jsem psala tu diplomku, to už jsem taky říkala mockrát, tak třeba pácnu, už nevím, jak to bylo přesně, teď možná řeknu to trošku jinak, než jsem to říkala v jiných videích, já přesně fakt nevím, ale přibrala jsem zhruba 10 kilo za 10 měsíců, dejme tomu. A ono je to dost, na druhou stranu jsou lidi, kteří tohle přiberou prostě úplně za chvíli. A já opravdu jako jsem se přejídala co druhý den a přesto jsem přibrala v uvozovkách pomalu. Já jsem přibírala fakt kilo měsíčně. Kilo měsíčně přesto, že jsem se přejídala několikrát za týden a mývala jsem ty svoje záchvatky, jako kdy prostě jsem jela chipsy, popcorny, čokolády a všechno, protože jsem se uklidňovala tím jídlem, protože jsem měla šílený stres a hrozně mi to pomáhalo, byla jsem za to ráda, bylo mi to úplně jedno, že přibírám. Já jsem chtěla dodělat tu diplomovou práci a chtěla jsem ji udělat co nejlíp, jak to dokážu v té chvíli. A já si myslím, že prostě kdybych měla jako rozesraný organismus s těma dietama, s prominutím, tak prostě bych přibrala třeba 30 kilo za těch 10 měsíců, ale já jsem prostě přibrala 10. Takže já jsem za to tak šťastná a i kdybych neměla 5 let hubnout, prostě hlavně je pro mě důležité, abych nepřibírala. A to jsem říkala mockrát, i když jsem třeba měla plán, že budu hubnout, nebo že zhubnu těch 10 kilo třeba za ten rok zhruba, tak i přesto jsem říkala, i kdybych nikdy nezhubla, tak prostě co, já si budu ten život užívat, to je jedna věc. Druhá věc, když točím tady hubnoucí deníčky, tak nikomu negarantuju, že zhubnu, to je jako další věc. Ale já prostě chci ukazovat, jako chci natáčet videa, protože mě to baví, ale pojmenovala jsem to hubnoucími deníčky, protože chci mluvit i o tom hubnutí a chci ukazovat i jiný pohled na tu věc. A i kdybych já neměla zhubnout ani jedno kilo, tak věřím, že tyhle deníčky můžou někomu i s tím hubnutím pomoct. Nebo můžou pomoct se vztahem k sobě samému. A to je podle mě hrozně důležité. Ale já si přesto věřím, a tak jak říkal ten Havlíček, jo, že ti, co chtějí hubnout rychle a chtějí ty okamžité výsledky a jedou na těch 100%, tak většinou mají ten raketový start, ale potom si právě nabijou hubu a většina z nich samozřejmě, on fakt negeneralizuje, jo, ale prostě ta tendence taková je. Tak právě naopak říkal, že ten, kdo to tak trošku jako na to sere a nejde úplně na 100%, tak ten si většinou jde za tím cílem a taky vlastně z toho jako vyplývá, že takový člověk, který fakt jde za něčím pomalinku, dlouhodobě, tak si věří a prostě opravdu jako nepotřebuje blbnout, no. Asi tak. Ale zase, nechci fakt tím teďka zhodit všechny ty, kdo zhubli nějak rychle. Fakt jsem říkala mockrát v těch videích, někdy se to třeba podaří, někdy si ten člověk tu váhu udrží. Ale to riziko je tak velké a je to tak drastické, že to podle mě prostě není dobré a nemělo by se to cpát mezi ty lidi. A to právě ten Havlíček taky kritizuje, že je neustále do nás tlačeno, jak máme snížit příjem a zvýšit výdej a prostě spoustu firem nabízí ty nízkoenergetické diety, aby to vypadalo, že mají úspěch, nebo nejenom firmy, různí výživoví poradci, já nevím kdo, jo, já se tady tomto neorientuju, nevyznám se v tom. A já s tím úplně souhlasím, já souhlasím s tím, aby prostě
se změnil ten přístup obecně a aby opravdu spíš bylo mezi ty lidi tlačeno to pomalé hubnutí a to ten klídek prostě, jo, a ne ty restrikce brutální, protože to vede akorát k větším problémům. Ne třeba u všech, ale u tak velkého procenta lidí. A to prostě nemusím být na to vzdělaná, abych tohle to věděla, protože to vidím neustále kolem sebe, to jsem viděla částečně nějakým způsobem i na sobě. Ale jsem fakt šťastná, že jsem tomu nikdy nepropadla natolik a že tam byly sice jenom nějaké náznaky, ale věřím, že jsem si prostě ten organismus nerozesrala a věřím, že i psychiku mám v tomhle fakt velmi dobrou na to, jak jsem to měla dřív a na to, jak to vidím třeba i u ostatních lidí. A teď jsme zrovna, pokud jde o to hubnutí, jo, tak teď jsme řešili zrovna s holkama včera. Já jsem jim říkala, no jako těch 10 kilo nezhubnu, to už je jako teďka jasné za ten rok těch deníčků. Ale já jsem šťastná, že jsem nepřibrala. To je pro mě úplně to nejvíc. A zase se vrátím k tomu Havlíčkovi. Ale fakt si to pustíte, to video, protože můžu tady samozřejmě něco i zkomolit. Už jsem najela zase jinou myšlenku a už mi to zase vypadlo, tak jestli tady napiju, já to mám jak živák dneska. To je boží, tyjo. Mám s malinama tady. Malinovku jsem si udělala. I ten Havlíček říkal, co říkal? Ach, božičku. Je mi vedro. Jsem tady zavřela okno, protože venku začalo hrozně pršet a šlo to na to video slyšet. A teďka to si teď úplně mám návaly vedra. Co říkal Havlíček? Do prčic, ale já jsem slíbila, že to nevypnu. Do prčic, co jsem si úplně nasrala do bod. Jo, budu zprostá dneska. S těmi 5 kg. A to bude prča, vy, kdo třeba jste se vydrželi dívat, tak vy si budete určitě říkat, no tohle si říkala, no tak to řekni, tak už to dořekni, a já to nevím prostě. 5 kilo. Naskoč, mozku, naskoč, 5 kilo. 5 kilo. Já vám říkám, že tohle jste neviděli na YouTube, jako tohle bude... nejlepší, tyjo. Se na to těším. No, to je asi jedno. Prostě, já si možná vzpomenu, až to budu říkat. Říkala jsem... Že, no, prostě jsem ráda, že jsem nepřibrala. Proč jsem říkala těch 5 kilo? Protože... Já vám ukážu, jak to funguje, jako jo. Prostě jak funguje můj mozek. Úplně blbě. Někdy. To je jedno asi, no. Prostě, každopádně. Jsem ráda, že jsem nepřibrala. A... Už vím! Právě ten Havlíček říkal, že to je nejdůležitější, aby... No, nevím, jestli tohle jsem si myslela, ale asi jo. Že je nejdůležitější, abychom právě jako nepřibrali, protože potom je to těžké. Pak začínají ty problémy a dokonce to tělo údajně si může zvyknout na tu váhu a i když je někdo morbidně obézní, je to strašně blbý název, ale já to teda řeknu, když je někdo morbidně obézní, tak to tělo si prý údajně chce udržet tu váhu, když si třeba na ní zvyklo a mají jako ten svůj ideál a má tendence se do ní právě neustále vracet a opravdu říkal, že je to z velké části geneticky, že už jako jsou objeveny nějaké geny, které prostě můžou za obezitu a proto je důležité u takovýchto lidí, kteří tomu mají třeba předpoklady a mají v rodině všechny lidi s nadváhou obezitou, tak je důležité to jako hlídat, aby takový člověk nepřibral, protože potom už je to mnohem větší problém, když už ten člověk přibere. Takže já jsem jako ráda, že jsem prostě nepřibrala. A říkala jsem zrovna včera těm holkám, že
že vlastně je dobrý, že zhubnout jako můžu už vždycky a že třeba já mívám takové někdy období, kdy třeba nemám úplně hlad a jím třeba fakt méně. A fakt se může stávat, že mám ten kalorický příjem hodně nižší, než bych měla mít. Ale já to dělám jenom ve chvíli, kdy fakt nemám hlad. Já poslouchám to tělo, já se snažím poslouchat své tělo. A právě, že jsem říkala, budu třeba sedět u toho videoklipu, že jo, budu žít tím. Bude všechna ta moje pozornost směřovaná na to a já budu prostě i v takové mírné nervozitě a prostě nebudu mít hlad a najednou 2-3 týdny u toho budu prostě sedět a třeba mi se šupnou 2 kila dolů, jo? Ale nebude to prostě tak, že já si řeknu, já chci zhubnout, takže já nebudu teďka jíst a já si na to budu prostě sahat na ten příjem, na to jídlo a teď budu prostě sedět a budu mít hlad a řeknu si, ne, já nesmím. Tak to ne. Ale ve chvíli, kdy to přijde přirozeně, kdy to tělo najednou nemá potřebu toho jídla a prostě třeba jako fakt jste ve stresu, třeba když se učíte, jdete potom třeba na nějaké zkoušky, tak taky prostě nejíte a vůbec vám to jako nevadí, jo? Tak ve chvíli, kdy vám to nevadí, že nejíte nebo jíte málo, tak je to podle mě v pořádku a jsou to krátkodobé nějaké období, které podle mě to tělo nemůžou poškodit. A to taky říkal ten Havlíček, že když se to stane třeba jednorázově na týden, tak se třeba, že někdo drží půst nebo něco, takže se nic nestane, pokud už za sebou nemá nějaké ty diety a já nevím co, všechno. A já věřím, že tohle to já prostě jako nemám za sebou, jakože něco málo tam bylo, ale podle mě ne natolik, aby toto tělo ovlivnilo, protože opravdu prostě jsem si to zkusila na tom, že i když jsem se prostě přejídala co druhý den, a to bez prdele, to jako fakt já jsem jela co druhý den, a jestli ne co druhý den, tak co třetí den, ale jako někdy co první den, jo, jako fakt to bylo co druhý den, několikrát týdně jsem se prostě přežírala vyloženě a přesto jsem přibrala 10 kilo za asi 10 měsíců třeba. Jo, takže tím jsem jako chtěla říct, že jsem fakt strašně za to ráda, že si tu váhu držím, že ji mám takto stabilní a prostě vím a věřím si, že zhubnu pár kilo za pár roku, nemám žádný teda cíl, ale věřím, že prostě tu váhu trošku určitě stáhnu a vím, že to můžu udělat kdykoliv a že když prostě zrovna to tělo si 2 týdny nebude říkat moc jídla, tak zrovna v tom období to půjde dolů, ale tím, že to bude takhle krátkodobě, tak pak jako by žádný ten jojo efekt přijít neměl. A samozřejmě to potom záleží i na tom, jak se to bude vyvíjet dál, pak se zase člověk může víc přejídat, protože má nějaké období, kdy si třeba to tělo i říká více toho jídla, ale když budu pracovat na té svoji psychice a nebudu tak často zajídat nějaký stres, nějaké další problémy, tak věřím, že prostě ta váha fakt plíživě půjde dolů a i kdyby nějaký rok se mi nestála ani o kilo, tak nějaký rok ji můžu stáhnout o 10 nebo o 5, to je úplně jedno, ale prostě každé kilo dolů je úspěch a pro mě je tahle cesta 1000x lepší, i kdybych třeba nikdy neměla zhubnout, než to, abych teďka prostě začala držet nějaké jako diety a začala prostě si sahat na to jídlo a prostě třeba rychle zhubla, ale moc dobře vím, jak bych se do toho zamotala. Dělo se to v podstatě takto dříve. A já nemíním ničit svoje tělo, svoji psychiku, mám jídlo ráda a prostě nebudu si nic zakazovat a tak. A to jsem prostě chtěla říct, chtěla jsem to tady jako rozebrat, abyste třeba si nad tím taky jako zapřemýšleli. A taky jsem se samozřejmě chtěla vykecat a prostě mě to i jako štve, když si uvědomím, jak ti lidi jsou hnusní, co jsou schopni udělat, co jsou schopni napsat, co jsou schopni vám říct. A přitom prostě jako říkají, ničte svoje tělo, ničte ho, vy jste kreténi, že ho neničíte, že prostě nechcete ničit své tělo, jako tak se pak nedivte, že jste tlustí, nebo já nevím, jo, prostě mě to takhle jako přijde, protože to prostě fakt není normální. A jestli někdo chce hubnout rychle, tak ať hubne, ať si každý fakt dělá, co chce, ale nemyslím si, že by se to mělo do těch lidí takhle masivně tlačit, jo, jako chceš zhubnout, nežer, chceš zhubnout, nesmíš si dát tribitku, blbost, totální blbost. A možná bohužel už u někoho to blbost není, protože si právě úplně rozesral ten organismus, že jo, a
právě se ten jeho organismus adaptoval na nějaký velmi nízký příjem a potom už je to opravdu jako těžké a ten člověk opravdu může mít pocit, že po trybitce přibírá, jo? Protože prostě mu ta trybitka může ten celkový denní příjem docela navýšit. Jo? A... No, já bych se v tom taky chtěla hrabat, jenomže já se chci hrabat v hodně výzkumech a věcech, takže zatím furt nedělám nic a ještě jako o tom hovnovím, ale... ten odkaz na to video vám tady dám. A ty krás. 32 minut. No já si myslím, že dneska možná jako po tady tom videu třeba mě zase více poznáte, protože tím, že to nestříhám a jako tak jako, já jsem se tady vyzlíkla do naha vlastně teďka, jo. Protože prostě ukazuju nějakou část sebe, ukazuju, jak mi funguje mozek, ukazuju, jak třeba jsem i nervózní trošku, nebo jak mě to jako štve, že se nevyjádřím nějak dobře, jo. Prostě ukazuju ty svoje problémy s tím perfekcionismem, prostě s tím, jak mě právě napadá ten vlastní mozek a to jsem udělala už u živého vysílání, ale já jsem ráda, že to dělám i tady na tom YouTube a prostě je to pro mě zase velký krok dopředu tohle to udělat. Já už jsem to částečně několikrát udělala, že jsem to video nevypla, že jsem jela na jeden zátah, ale třeba se mi to zrovna i povedlo, jo? A dneska tady byly ty záseky, byly tady ty přeřeky, byla tady ta zmatenost, to, že prostě ten mozek se neuměl chytit. Ale já i přesto jsem to nevypla a měla jsem na to, že prostě jsem si řekla, ne, nevzdávej to, dáš to a prostě dáš to tam, ať se stane cokoliv. Jako kolikrát se stane, že to třeba i vypnu proto, že se vyjádřím nějak blbě a že by to fakt mohlo působit nějak blbě a já to tak nemyslím. A to teda chci potom třeba říct nějak jinak, aby to zas, protože jak hodně přemýšlím, tak si uvědomuji, co to všechno může způsobit, jak to může jako působit blbě na někoho, jak můžu někomu ublížit a tak. I když si uvědomuji, že ublížit můžu vždycky, ať budu dělat, co budu dělat, tak se to vždycky může někoho dotknout. A nebo já můžu udělat nějakou chybu, samozřejmě dělám spoustu chyb. Moje velká, obrovská chyba byla, že jsem pojmenovala svůj profil Už nechci být obézní. Já to tady do dneška mám, já jsem prostě takový lempl, že jsem to ještě jako nepromazala a neupravila. To byla třeba velká životní chyba, ale zase mě to poučilo a zase mi to i něco přineslo. Prostě i ty chyby nám můžou něco přinést. Protože díky tomu, že jsem měla ten název Už nechci být obézní, tak se o mě dozvědělo docela dost lidí, protože ten název je jako takový, jakože poutá tu pozornost. A já jsem za to třeba nakonec ráda, ale do dneška třeba existuje hashtag a ten jede a lidi ho používají. A já už vím, že prostě je to velmi problematické, tady ten název a... Tak teďka jsem si brkla. Teď znovu. No, ale prostě tohleto je opravdu pro mě zase další krok kupředu a i když už prostě fakt jako... Já, když si říkám, jako jak jsem, nebo když si uvědomuju, jak jsem řešila to, co si myslí ostatní, tak dnes to řeším prostě o 1000x méně. To neznamená, že to neřeším. To neznamená, že v některých třeba oblastech mi na tom nezáleží více. U některých třeba méně, jo. Jako to, že třeba tady ukážu i rozdrbaná a všechno možný, to mi je fakt jedno, ať mi jako říká, kdo chce, co chce. Ale třeba jsou potom oblasti, kdy mě to jako štve, že třeba mi někdo řekne, že neumím zpívat, jo? Takže nebudu říkat, že mi nezáleží na tom, co si myslí o mě ostatní. Myslím si, že na tom v podstatě záleží každému člověku na světě, ale někomu méně, někomu více. A já už jsem to měla zahnané do extrému, kdy mi na tom záleželo úplně brutálně moc. A teď třeba právě tím, že jsem tady dala tento monolog, ty vogo, 36 minut, tak jako... jsem zase udělala v tom krok dopředu a jsem za to vlastně hrozně vděčná a jsem na sebe pyšná. No a ještě asi tento brutální, zmatený a přeřeknutý monolog
uzavřu poslední věcí. A to bude tím, že včera jsem měla takový zajímavý zážitek. Já jsem včera jela ještě do té knedlíkárny. Knedlín se to jmenuje, že jo? Knedlín. Já se tady musím napít, jo? Protože už se mi motá hlava z toho mluvení a z toho vedra, jak jsem tady zavřela to okno. Já jsem byla včera poprvé v životě v tom knedlíně a zkusila jsem ten knedlík. Měla jsem teda kinder náplň, no a říkala jsem si, Martin se z toho zblázní, já mu to musím prostě vzít, protože on miluje sladké. No a tak jsem si řekla, když jsem doprovodila Noemi na autobus, někdy v 7 večer jí to jelo z Anděla, z knížecí, tak já jsem jela, ještě jsem využila poslední den lítačky, protože jsem to měla na měsíc, teď asi pár dní teda mít lítačku zaplacenou nebudu, pak to se zaplatím zase na měsíc. Zase bohatý myšlenkový proud asociací, takže už jsem zase někde jinde, než jsem chtěla být, jo, ale to jsem já, s tady tímhle přesně já musím pracovat a na jednu stranu, a už jsem zase úplně někde jinde, jdu prčit. Na jednu stranu si toho vlastně vážím, protože mě neustále něco napadá, já opravdu mám neustále nějaké myšlenky, neustále nějaké nápady a hrozně mi to v tom životě pomáhá, ale pak je tady samozřejmě ta negativní stránka věci, kdy chcete něco vyjádřit, chcete něco říct, chcete prostě být v klidu, ale vlastně vás totálně stresuje, že právě skáčete od jednoho k druhému, chcete toho říct tolik, že potom je to kontraproduktivní, neřeknete nic, nebo prostě se dostanete od nějaké myšlenky úplně někam jinam, nedokončíte tu původní myšlenku, potom už zapomenete, co jste chtěli říct a prostě to je úplně jako šílené a tohle mě jako trápí a s tím bojuju, protože bych se opravdu chtěla věnovat tomu aktivismu, co se týká prostě fat shamingu a podobně, jo, ale prostě je to těžké. Na druhou stranu můžu třeba jenom psát, jo, já vím, ale prostě tohle to je brutál. No a kde jsem byla? Jo, já jsem teda jela, protože jsem využila tu lítačku, tak jsem si říkala, zastavím prostě na té národní třídě, půjdu do toho knedlína, do té knedlíkárny, nevím, jak se to říká, a prostě tam vezmu ty knedlíky tomu Martinovi sebou. No, ale to jsem vůbec jako nechtěla říct, jo, to je jenom jako, že proč jsem byla potom ještě jako venku, abyste věděli, že jsem prostě vylezla z toho metra, jo, jdu po té národní třídě a teďka jde proti mě nějaká paní. Přišlo mi, že na mě kouká a tak mi to asociovalo hned, jestli jako nemám něco prostě nějakého na sobě špatného. Podívala jsem se na boty, nevím proč. Prostě jsem se podívala na boty a teď už, já už jsem zapomněla v té chvíli, že ona na mě koukala a proto já jsem se asi začala na sebe dívat, jo. Ale já jsem teď začala zkoumat, jestli náhodou nemám rozvázané tkaničky. Jestli nemám rozvázané tkaničky a když jsem... Já jsem si teď představila, jak se na to bude někdo dívat, jestli se na tohle bude někdo dívat. To jste fakt neviděli, to jste nikdy neviděli, tohleto. Tak jsem se dívala, jestli nemám ty rozvázané tkaničky a už jsem zapomněla, že se na mě vlastně koukala, nebo jako kdyby prostě v tom žiku na to už tak jako zapomenete, že se vlastně na vás dívala, už jsem ji vůbec neřešila. To jsem ji neřešila jako vůbec, jo, to byl prostě mžik. A už jsem jako přes ní přecházela, my jsme šli takhle naproti, jako. A teď jenom slyším za sebou. Já vás asi znám. Já vás asi sleduju na Instagramu, tak jsem se otočila a teď ona tak na mě kouká a říká Jarmila? A já, jo. Já jsem byla úplně taková z toho fakt hotová, jako to bylo hustý. Že vás takto někdo pozná a hlavně, že vás osloví, protože já jsem měla ty zkušenosti už párkrát, jakože mě někdo poznal a tak, ale stalo se mi, že mi zpětně někdo napsal, že mě viděl někde, ale že mu bylo blbé za mnou jít, že se styděl, nebo že prostě se to nehodilo, nebo já nevím co. A dokonce jsem se jednou v životě i dozvěděla, když jsem se jako potkala s jednou holkou, to bylo zrovna jednou na komparzu na Tvoje tvář má známý hlas, kde jsem byla tenkrát v publiku, já jsem se tam hrozně chtěla jít podívat, takže jsem tam šla na komparz. A tam jsme se právě jako potkali,
s jednou holkou a ona mi řekla, že mě zná z toho Instagramu, že mě dokonce i zahlédla v Praze. Jo, takže ti lidi vám to ani jako neřeknou, že vás třeba viděli, ani vám to nenapíšou. No ale prostě byla jsem úplně překvapená, že mě jako fakt oslovila, protože to se mi stalo jenom jednou v životě tady v obchodním centru na Černém mostě, kdy mě oslovila prodavačka z Orseje a právě mi taky řekla, já vás znám, já vás sleduju na Instagramu. A to je fakt jako hustý, to je prostě hustý zážitek pro mě, protože prostě já nemám tak takovou sledovanost. Nejsem na tohle to zvyklá, že by mě někdo jako poznal někde. No, takže to je prostě prča. No a teďka tady ta paní, možná slečna, nevím, tak ona vlastně úplně jako na mě, jako já potom ani mě tyká, tak ona úplně, ty jsi zhubla, že ty jsi zhubla? A já, ne, jako proč? A ona, no vypadáš dobře a ve skutečnosti... Úplně takhle na mě, jo. Ve skutečnosti vypadáš dobře, jak kdyby vypadala asi jako nějak blbě, nebo já nevím, no to je jedno, jo, ale ty vypadáš jako dobře a sluší ti to a úplně jako, že to nevím, si řekla, ale jako pochopila jsem to tak a určitě to tak myslela, že prostě v té skutečnosti jsem asi jako štíhlejší, než se mě prostě představovala. No a hrozně mě to potěšilo, protože mi normálně i řekla, že jako hezky zpívám a že ví, že zpívám, nebo prostě tohle to mě úplně nejvíc dostalo. A přestože já už jako nejsem zaměřená na ten svůj vzhled a myslím si, že prostě není dobrý jako se nějak přehnaně na ten vzhled právě zaměřovat, tak musím říct, že mě to určitě potěšilo, že mě jako viděla venku a prostě řekla mi, že prostě mi to sluší a tak a dokonce mi pak jako říká, že když jsem byla jako mladá a štílejší, že jsem byla úplně jako krásná nebo něco mi jako takového řekla, což by mě mohlo urazit, že jo, a mě to neurazilo, mě to potěšilo, jo. Ale jenom mě na tom jako napadlo, jak je hustý, že se každého fakt představujeme jinak, než jaká může být ta realita a já vlastně s tímto tu zkušenost mám a to už prostě se stalo fakt mockrát, když jsem se i s někým domluvila přes Instagram, tak potom mi ti lidi říkali, že se mě jako představovali fakt jako mnohem větší, než jsem a vlastně jsem si říkala jako proč, jestli ty fotky a ty videa zkreslujou, nebo je to tím, jaký dělám ten obsah a že je to vlastně o tom hubnutí, tak si automaticky lidi představujou, já nevím co, jo. A já vím, že na tomhle jako nezáleží, ale prostě je zajímavé nad tím uvažovat, protože prostě nevím, no, jako taky jako se mi stalo, že mi někdo jako nadával, jak jsem jako já nevím, prostě, jakože nemám kondičku, že jsem prostě strašně jako obézní a tak, jo, a potom přitom vás někdo vidí ve skutečnosti a řekne vám, ale ty nejsi vůbec jako obézní, jo, a jako ale nikomu nenáleží, nebo není, je to prostě špatně, aby jsme nadávali komukoliv, i kdyby byl ten člověk prostě 300 kilový, to je úplně jedno, jo, ale prostě jenom teď přemýšlím nahlas, že vlastně jako se mi staly tady ty věci, že i když jsem měla o těch 10 kilo míň, třeba kolem těch 90 kil, tak mi kolikrát na internetu lidi nadávali prostě, jak jsem prostě morbidně obézní a jak jsem to do dneška vlastně pořád, jak si nezavážu tkaničky a funím a prostě, že já nevím co, prostě úplně hnusárný, nechutné, jo, ale potom vlastně je vtipný, že ať kohokoliv potkáte v té realitě, tak moje zkušenosti byly, že mi někdo mi neřekl nic, jo, to zase ne, že všichni, ale prostě většina lidí mi vždycky řekla, že prostě vůbec nejsem jako obézní, nebo že by vůbec jako tady to neřekli. Když jsem měla třeba těch 90 kilo, jo, tak to se mi stávalo. A dokonce mi jedna holka jednou řekla, že jsem poloviční, jo, což jako nechápu, jako jak je to možné, že prostě si ty lidi představujou něco, co pak v realitě takové vůbec není. A nebo jestli to fakt zkresluje. Ale jako teď jsem byla překvapená, že i když mám v podstatě 100 kilo, tak mi nějaká paní, co mě potkala, říká, jak vypadám dobře a jestli jsem nezhubla a že fakt jako vypadám dobře, jak mi to sluší, jak jsem krásná. To, jako, co? Jo, tak jsem si říkala, to je hustý, tyjo. No, protože přece jenom prostě je to tam, no, to nemůžu ukázat. Ale jo, potěšilo mě to fakt, jo, ale nejvíc to zpívání, no. Takže to jsem chtěla říct, že to byla taková zajímavá zkušenost a chtěla jsem se zamyslet i nad tím, jak vlastně
ta videa i ty fotky můžou zkreslovat a zase to prostě opět potvrzuje to, co říkám, že nikdy nemůžeme prostě věřit stoprocentně tomu, co vidíme na internetu, na sociálních sítích. Lidi si prostě dávají různé filtry, malujou se ženy, že jo, prostě. Dneska jsem taky zrovna tady trošičku zaplácaná a přimalovaná. A prostě zkresluje ta čočka, fotí se v různých úhlech, ale je teda pravda, že já to chci trošku vyvážit a já se někdy, ne že schválně fotím, nebo schválně vybírám ty fotky, kde jakoby vypadám třeba větší, nebo prostě mám nějaký v uvozovkách blbý výraz, protože to je to zase, jak nad tím přemýšlíme, ale když zase se na to podívám z hlediska té společnosti, jak na to kouká, tak můžu říct, že třeba vybírám i ty fotky, které jsou méně lichotivé. Ale jako já prostě to chci vyvážit, já chci totiž ukázat tu realitu, protože v tady těchhle všech polohách jako opravdu prostě jsem zachycená a tak taková jsem. A prostě je možné, že jak jako někdo, ale tím chci říct, že jak někdo jako má tendenci se vylepšovat v uvozovkách, a zase, co je to vylepšovat, to je jenom jako teď, že to tak je nastavené, že to tak to vnímáme, ale někdo má tendenci se vylepšovat a já mám možná tu opačnou tendenci právě proto, co dělám. Co se snažím předat, co chci říct a chci to trochu vyvážet. Takže tohle jsem chtěla říct a možná to je trošku odpověď na tu moji otázku, jako kterou si kladu sama sobě. Možná to je fakt tak, že tím, že se nesnažím vypadat lépe, ale že opravdu dávám jako na ten internet i fotky, kde prostě, jo, jako, nebo udělám, já nevím, prostě nějaký ksicht třeba, jako třeba, jako tohle to, nebo já nevím, prostě, všecko vám tady ukážu, jako jo, a tím, že řeším to hubnutí, tak si možná lidi ještě do toho jako víc představujou, prostě něco jiného, ale fakt jako nejde o tady ten vzhled konkrétně, ale opravdu zase na druhou stranu už je to zase tady, no. Už bych zase vypla, já bych tady to video vypla. Ty vole. 48 minut, já bych to video vypla jako 1000krát, to je challenge teda, to jako to dlouho neudělám zase, pak to bude lepší. Že to se asi nebude dát poslouchat, jo, moc už to už je jako extrém tohle. Ale zároveň jako vlastně na tom vzhledu záleží, protože vím, že se tím ti lidi trápí a tak prostě jsem vám na tom chtěla říct, že fakt to není tak, jak vidíte na těch sociálních sítích. Ta realita může být jiná, lidi vám neukážou všechno prostě. Ti lidi se prostě nevyzlečou tak jako já, ať už doslova, že prostě ukážu fotky ve spodním prádle nebo i nahá, ale teď jsem se tady prostě vyzvykla do nahá před kamerou a ukazuju všechny ty nedokonalosti v uvozovkách, které prostě můžou nastat. A nastanou klidně u každého člověka, když propadne nějaké nervozitě, když má právě problém s tím, že ho ten mozek napadá a chce být perfektní, ale začne proti němu útočit ten mozek a začne mu tam jet v té hlavě, jako co všechno je špatně a tím ho to úplně ještě více rozhazuje, jo. Ale je to úplně normální, že se lidi přeříkávají, že se neumí vyjádřit, zvlášť když jsou ve stresu nebo nejsou v tom trénovaní a podobně. A já prostě jsem to tady teďka jako ukázala a chci to ukazovat dál, tu realitu, ale prostě fakt nevěřte tomu, co vidíte, protože zbytečně pak lidi se porovnávají a mají z toho nějaké špatné pocity. Takže tímhle už bych to asi uzavřela. Vím, že to bylo zmatené, ale v rámci challenge si myslím, že je fakt jako skvělý. A 50 minut. Jestli jste se dneska podívali až do konce, tak to fakt napište do komentáře, protože jako to je hustý a i když vím, že to asi uvidí minimum lidí až do konce, tak prostě jsem na sebe pyšná, že jsem tohleto dokázala a že tohle dám ven. A já to ven dám. Já věřím, že se nestalo teď nic jako úplně nějak problematického v tom, že by jsem něco úplně nějak nešikovně vyjádřila a ublížila někomu. To se fakt může vždycky stát, ale prostě myslím, že tam, že jsem fakt neřekla nic úplně totálně debilního, ale že to je tady teďka o tom jenom, že to je zmatené a že jsou tam blackouty, přeřeky a podobně. Tak jo. Tak já končím a jdu to teda, nebudu to stříhat, to je boží, já nebudu mít žádnou práci, jenom se to bude strašně dlouho ukládat a Bůh ví, jestli to bude ještě v noci. Tak ahoj!